Můžeš mě vysvětlit, co ti to razítko udělalo? Co to je? Kdo to udělal? Co ti udělalo to razítko? Co ti to udělalo to razítko, že znovu ožrala? No? Máš dietu? Jasný? 2 dny nežereš, protože se bude kupovat nový razítko. Je to jasný? No? A to udělal kdo tady toto? Kdo to udělal? Ty jsi to nebyla? Nebo to byl Najtík snad? No, myslím, že Kačka. Eliško, já jsem ti dneska věřil, že dneska to dokážeš. Já jsem ti věřil, že dneska to dokážeš a nic nerozkoušeš.